paní Radka Vladyková, která je výkonnou ředitelkou Svazu měst a obcí. Paní Vladyková, máte slovo. Já jsem předtím, když jsem byla výkonná ředitelka Svazu měst a obcí, byla starostkou Jesenice. Musím říct tedy, že sociální práci, měla jsem tam báječnou kolegyni, takže já na to nemám žádné sáhodlouhé výzkumy, ani kritéria, ani vůbec nic obdobně sofistikovaného. Já to mám jenom na vlastní kůži ve starostovně odžité. A z toho důvodu taky musím říct, že jsme zvolili tento název. Sociální pracovník jako nezbytný spolupracovník starosty. Já jsem tam měla úplně úžasnou paní a jediné kritérium, které jsem měla a ukázalo se mi jako úplně nejrelevantnější, bylo, že jsem měla ty lidi s tou mojí úžasnou paní kolegyní spokojený. Ona opravdu tam byla jim nápomocná, cokoliv potřebovali. Pravdou je, že Jesenice je relativně malé město, má necelých 10 000 obyvatel. Měla jsem tam jednu paní, která se těm našim lidičkám věnovala a pravdou taky je, že Jesenice není příliš zatížená občany, kteří by potřebovali nějakou příliš významnou sociální práci, protože nejsme žádnou vyloučenou lokalitou a nic takového. Takže nicméně i v té mé starostovně jsem se setkala s tím, že lidé občas mají nepřízeň osudu a právě ten sociální pracovník, pokud je dobrý a kvalitní, tak je právě ten první, který jim pomáhá absolutně na jedničku, jak tomu starostovi, tak i těm občanům překlenout tu situaci. A to si myslím, že je pro mě nejlepší výzkum, z kterého já i ve své práci teďkon v roli výkonné ředitelky Svazu měst a obcí čerpám, protože to asi můžete potvrdit vy, co všichni v terénu jste nebo s tím přicházíte do kontaktu, jak s vedením měst a obcí, tak s těmi vašimi klienty, kteří vás nezbytně potřebují. Jak jsem říkala, je to ta sociální práce, vlastně první pomoc. A já jsem to i předřazovala, že mnohdy to předchází té první pomoci a je to právě ta prevence. My mnohdy, když už jsme tam třeba viděli, měla jsem tam maminku, která maminka od tří malých dětí, mladá holka, na mateřský ovdověla, tak v podstatě ta naše kolegyně jí pomohla spíš už preventivně, aby vůbec ona se nedostala do žádných problémů, tak vlastně tam mnohdy zafungovala už ten náš preventivní zásah, který jsme dělali i ve spolupráci s matrikářkou nebo pak s touhle paní sociální pracovnicí. Vlastně i už ten odchyt těch lidí, kde si myslíme, že by to jako mohlo třeba nějak být, tak ještě dřív, než třeba nám propadli, že by pak potřebovali nějaké dávky nebo něco, tak jim ta obec ve spolupráci právě s těma lidma preventivně přispěchala na pomoc. A myslím si, že to je jedna z nejdůležitějších činností těch pracovníků, tak jak je to vlastně i od té celé logiky nastaveno. Každý den v terénu, každý den vyslechnout spoustu těžkých životních osudů, každý den prostě pomoci lidem, i u těch, u kterých by to třeba člověk den předtím nebo pár hodin předtím vůbec neočekával, že se do takové situace vůbec můžou dostat. Samozřejmě, že je to poskytováno zdarma, ale nic není zadarmo. Toho sociálního pracovníka ta obec musí zaplatit, o tom, kolik na to přispívá stát, tak tyto diskuze Svaz měst a obcí vede s Ministerstvem práce a sociálních věcí a státem dlouhodobě, že je to práce, která je nesmírně důležitá, která je nesmírně náročná a nejen na znalosti, ale i na empatii a na lidské nastavení a vlastně na toho člověka, který tuto práci a na tuto těžkou práci se dá, tak vlastně jeho nastavení, vnímání života, vnímání celého okolí jako celku. Nedá se to úplně oddělit. Myslím si, že aspoň co já mám zkušenosti, tak tu práci nelze odložit, ani když člověk přijde domů a jako zavřít dveře a říct si tam, co bylo dneska, celý den se mě netýká. Je to ten druh té práce, kterou
člověk má, jako bych řekla, skoro 24 hodin denně pod kůží. Cílové skupiny té sociální práce, to bych asi tady říkala to, co všichni víte. Jsou to nejrůznější skupiny, ty, které jsou tady už v podstatě dány, ale i ty, o kterých jsem hovořila, kteří prostě se dostanou do nějakých nepředvídaných situací v podstatě ze dne na den a musí řešit úplně nově vyvstalé situace, možná teďkon i třeba vlivem toho energetického zdražování, inflace a tak dále. Té práci pro toho sociálního pracovníka bude evidentně víc a víc přibývat, protože ti, co si to neuměli představit, třeba se začínají dostávat do problému. Jak jsem tady hovořila o sociálním pracovníkovi, tak je to práce, která je nesmírně důležitá, nesmírně citlivá. Na práci s lidmi, kteří, když ti lidé jsou v nekomfortní situaci, mnohdy se za ní stydí, protože se do ní nedostali vlastní vinou, nebo jsou to lidé, kteří mají své problémy sami se sebou. A ten sociální pracovník je ten vlastně styčný důstojník mezi státní správou nebo veřejnou správou, tím adresátem nebo tím klientem veřejné správy, tak mnohdy dělají i takový trošku jako první nárazník a tak jako, že se to po nich mnohdy jako sveze od pana prezidenta až po úplně všechno, že jo, ty lidi z tomu sociálnímu pracovníku nazdílí ty své emoce s tím nešťastným osudem, takže je to taková práce na pomezí psychologa, ekonoma, já nevím, čeho všeho dalšího, politologa a na všechno ten člověk musí nějakým způsobem dokázat zareagovat, ustát to a oprostit se od těch emocí a dokázat to dát do nějaké racionální podoby a pomoci tomu člověku. O tom, že je dlouhodobě ta práce podfinancovaná, asi není diskuze a že za to finanční ohodnocení, které ty sociální pracovníci mají, že není mnohdy úplně adekvátní té náročné práci, asi nebudeme vést dlouhou polemiku, to je jednoznačně dané. My jako Svaz měst a obcí České republiky ve spolupráci s tajemníky se dlouhodobě snažíme o změnu katalogu prací a i o změnu zařazení a o zvyšování finančních prostředků právě do veřejné správy i do této složky, aby opravdu to finanční ohodnocení bylo adekvátní. Role sociální práce nejen za mimořádných situací, teď jsme si všichni mohli na vlastní kůži ověřit pandemii, pak jsme si hned ověřili v závěsu energetickou krizi a teď na vlastní kůži ten ozbrojený konflikt na Ukrajině, kdy já jsem osobně celý víkend s mými kolegy řešila nějaké návrhy legislativy, usnesení vlády a tak dále, kdy samozřejmě jsou nápady, ty města, obce to všechno jako zvládají perfektně, tak proč bychom jim teda jako ještě nedali tohle, takže teď se řeší vlastně zabezpečení těch uprchlíků, jakým způsobem se začlení do naší společnosti, na trh práce, děcka jejich do školek, do škol a tak dále. Jakým způsobem je zaevidovat do systému, pomáhat jim najít uplatnění na trhu práce. Pokud jsou tady i seniori mezi nimi, tak už začínáme i řešit případně, aby ty maminky mohly jít do práce, tak začínáme řešit i kapacity zase v nějakých zařízeních pro seniory. A tak, takže myslím si, že všechny čeká nesmírné množství práce právě s tímto, abychom to všechno zvládli a do toho kumulovaně ještě vliv té situace, inflace, energetika, benzína, já nevím co všechno, adekvátně ošetřit i naše lidi. Takže to, co já načítám třeba na sociálních sítích nebo na komentářích nějakých článků a co my, jak naše lidi, jak se o nás postaráte, tak se obávám, že i tím se sociální pracovník může v krátké době, pokud už setkat a opětně bude dělat ten první nárazník, proč oni mají větší dávky než my a tak dále a umět to zdůvodňovat a umět si to obstát a obhájit bude nesmírně důležité.
o sociální práci jako o prevenci se domnívám, já už jsem o tom hovořila, považuji to za jednu z nejdůležitějších aktivit té sociální práce, protože to, co se podaří zachytit hned v zárodku, v konečném důsledku je pak pro ten stát co nejekonomičtější a nejefektivnější, pokud ti lidé nezůstanou v těch sociálních dávkách a různých jiných dávkách příliš na dlouhou dobu a jsou schopni se právě díky kvalitní práci toho sociálního pracovníka dostat zase do svého ekonomicky aktivního života nebo se nějakým způsobem uplatní na trhu práce a ve svém běžném životě. Takže považuji osobně, znova se opakuju, za jednu z nejklíčovějších aktivit, velmi delikátních, citlivých, ale velmi důležitých právě pro celý funkční celek toho, té obce, kraje nebo i toho státu, co se týče nějakých sociálních smírů, kvalitní zaměstnanosti a tak dále. O tom financování jsem mluvila, to si myslím, že asi nemá také význam moc opakovat. Jednáme o tom, aby to opravdu bylo lépe financováno. Máme průzkumy, ty teda nemám jenom ze starostovny, ty máme opravdu empiricky ověřené na podfinancování zrovna tohoto druhu práce, kdy to považujeme za Svaz měst a obcí jako jednu z klíčových činností a je důležité. A mělo by být i v zájmu státu, aby tuto práci adekvátně ohodnotil a přidal na ní peníze. Zde jsou krátké výstupy z toho našeho průzkumu. Zhruba 50% na sociální práce záleží od velikostní kategorie obce. Záleží na tom, jak hodně občanů je potřebných k využití sociálního pracovníka. Tak zhruba to vychází, že asi 50% doplácí obce ze svého. Zde je taková tabulka, ona je asi možná droboučka, špatně viditelná, příklady několika obcí, kolik doplácí ze svého, jaký je rozdíl o co dostanou od státu, co doplácí ze svého. Na druhou stranu starostové si velmi dobře uvědomují, že pokud je tato práce dobře vykonávána, takže jim drží určitý komfort obyvatel v té obci napříč všema skupinama obyvatel, takže to ty starostové doplácí z financí na samostatnou působnost a pracují s tím tak, jak se dají i formou třeba nějakých vlastních, pak ještě nad rámec do financování té sociální práce, tak i dalšíma podporama, které vychází pak z rozhodování zastupitelstev nebo rad měst a obcí z vlastních finančních prostředků. Budoucnost sociální práce vidím v tom, že bude dále minimálně, nechci být žádnou vědmou, ale minimálně si myslím v příštích 4-5 letech, pokud to dobře půjde a než se ta společnost, která je momentálně těma vlivama negativníma vykmitnutá z nějakého nastaveného směru blahobytu. Myslím si, že to 4-5 let určitě bude trvat a doufám, že to nebude díl, aby se dostala zpátky zase do svých nějakých zajetých kolejí. Tak tam si myslím, že bude teď na tu sociální práci enormní nárok. Dokonce jsme přesvědčeni o tom, že v rámci nových trendů automatizace, digitalizace, já nevím, co všechno, můžou se zautomatizovat, zdigitalizovat všechny dotazníky, všechny žádosti, všechny výplaty, ale člověk člověku v tom terénu je prostě nenahraditelný. To jako, já jsem tady byla jednou na projektu, co tady dělali Holanděni, když jsme s nima začínali za Svaz města obcí jako inovační řešení a chytrá řešení. Jo. A oni nám jako super highlight prostě technologii ukázali nějakého robotka, který šel za babičkou do nemocnice a tam jí jako v tom ve Hvězdných válkách, jak přijela ta Leila, jo, tak oni tam něco vyprávěli a hleděl. A já jsem tady seděl, já jsem připravil nějaký takový sofistikovanou prezentaci a něco inteligentního, že řeknu.
A já jsem se nějak spravedlivě rozčílila, už jenom tím, jak jsem vám vyprávila o té mý babičce, co pak poctivě odpočívala po obědě na oči, že jsem jim řekla, že jako s tím bytostně nesouhlasím, že ten robot má za mě umýt nádobí, vyprat, vyžehlit a dát do skříně prádlo, protože tu babičku si chci jít pohladit já sama. Ne, že tam pošlu toho robota. To je jako mě to úplně, jsem fakt ještě teď o tom mluvím, normálně se mi vzteky jako to změní tón hlasu. Takže to jenom se domnívám, že jako určitě ano, ale v té sociální práci člověk člověku bude dlouhou dobu nenahraditelný. A i to, co v tom covidu se ukázalo, že ty lidi v těch sociálních zařízeních, když neměli svoje rodiny a neměli tam svoje, takže opravdu strádali. Ještě jednu moji rychlou příhodu. Já jsem teď byla v nemocnici s ledvinama. Byla jsem tam 4 dny, pak jsem se tam nějak ještě vracela. Bylo to komplikované a byly tam se mnou na pokoji 2 babžulky. Jedna tam byla 6 týdnů a jedna 4 týdny. A byly tam bez té rodiny. Jo. Musím vám říct, že to bylo strašný. Jak jedný bylo, nevím, jako mojí mamince asi 77, druhá byla k 80, ale jak strašně trpěli a strádali tím, že prostě nemůžou, takže jako ta jedna pak nějak se nám tam podařilo, protože ona špatně jedla, tak jsme jí poradili, ať jí přinesou domácí polívku jako nějaká dcera se synem, nebo já nevím, kdo to tam přines. A ona pak přišla a říká, oni mi to dali přes dveře a já jsem si na ně aspoň šáhla. Já jsem se skoro rozbrečela. Jo, jako, jo, protože jsem taky máma o 3 děti, tak vím, co to je si pošnušňat vlastní děti, že jo, tak. Takže tolik asi za mě k roli sociálního pracovníka jako dobrýho parťáka pro starostu a jako dobrou duši měst a obcí. Za svaz města obcí srdečně zdravím a přeju zdárný zbytek dnešního dne. Naschledanou.